ty zase miluješ. Pozor na hlavu. Tak to odpočítej, řekni 3. 1. Jedem. Jedem. Dobrý. Ještě. Hopem strašně moc. Nezastavujem. Máme zpoždění, nezastavujem. Okým to asi vypadne. Poli. Sýr. Sýr. Ještě. Sýr. Ještě. Takže jo, ale dneska čuš, jo? Co to máš? Udicu. Zabere kusek, no, ale máme jenom jednu. Nemáme. Vlo. A ten bude krásný na grill. Ber ho. Já ho půjde. Kubi, ber ho. Jo, to je on. Oli, dívej, rybina. Počkej. Musíš ho vzít. Počkejte. Kaši. Ne, za to se to nebere, ale víš, to musíme být do poběda. Ale ten je veliký. Ten je veliký. Dobrý, domčo. Dobrý. Pozor, stricovi na prsty. Ale jsem dostal se z prsty. Tak, ještě. Zvládli jsme to. Kdo má těsto? Olík. Počkej. Oli, motáš? Motej. Kubík podebírá správně. Motej. Kubi, ty se vůbec nebojíš? Ne, nebojím. Tak, dobrý. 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 Pojď motat. Pojď motat ještě. Do kinečku, počkej. Ty tam nepadni, prosím. Kubi, bojuj. Bojuj. Ona mi to zežrala. Nesmíš do té strany chodit, to bylo rozmočený. Vyháčkovat, tak se bude chvilku bojovat. Ježiš, takový velký. Yeah. Tak dobrý, a já mu dám ještě jednu, aby to... Tak. Řekla jsi jednu. Ty mu pěkně dává, tak ho dává. Co s ním budem dělat? Nevím. Vezmete si ho domů, uděláte si Vánoce. Já ti to kuchnu. Dobrý domčo, borec. Wow! Běžte to dát dál ještě. Ještě říkáš? Ještě? Ještě? Stopni si. Tak. Jde to? Jde mi to. Jo, dobře. Tak zalepit. A já ti to zalepím. A druhou, jo? Jedá! Pojď, Ale to jsou pejsci, tam ale to je tam či pod sklenníkem, tak je část tady té zámecké
Dej to tam, Uli, dej to tam do toho. Zamáváš mě? Tak jdeme koupit kokino, jo? Oli, oky. Čau. Čau. Noit se jmenuje. A to je můj Barta. To je za potvoru. Předtím tady byla Zara a ještě já nevím, jak se jmenuje. Ten minaret už asi nestihnu, že? Malí kačenky jsou tam, Ali, malí kačenky jsou tam, kde je? Na vondě. Kolik jich je? 2, 4, 6, 7. Jo? Kuk. Ok. Ahoj. Jeď po klouzačce. Sýr, super. No super. Kdo říkal hovno? Dobrý. Wow, co to dělá? Wow. Sýr. Už mám si je dobrý. Nebojíš se jich už, že? Dívej, jak otvírá pusu. Oky, chceš taky hodit rybičkám? No ještě, ať to všechno spapají. Správně jsi to zařídil, kamaráde. Zařídil jsi to dobře. Ale musíš točit volantem. Dobře. Dobrý? Já musím nechat ty nohy tam, protože tady bude nějaký bočo a tam... Ty právě musíš šlapat, Oli, víš? Ale tam dole bude nějaký bočo. Jo.